tohoto letošního světového poháru. Tady před prostými jsou už nastoupeni mimo jiné mistr světa na prostých Eleftherios Kosmidis, bývalý mistr světa. Japonci sem poslali zajímavý mladý tým. Uvidíme, zda ho v budoucnosti budeme vídat jako v minulosti, když sem jezdili mladí Japonci, pak se objevovali i v reprezentaci. Tohle je právě Kosmidis. No a o kousek dál už tady se nám objevuje v záběru také Brazilec Arthur Zanetti, který bude největší hvězdou ne ještě na prostých, ale na kruzích, protože na kruzích se stal olympijským vítězem. Máme se na co těšit. To nejzajímavější právě začíná. Tohle je Japonec Ryuzo Sejima, který byl v kvalifikaci na prostých čtvrtý. Salto s paterným obratem a salto před s jednoduchým obratem. Salto stranou s dvojným obratem. To je docela zajímavý prvek. A krásný. A hodí se to připomenout japonský stoj. Salto s trojitým obratem vzad a vpřed. Pečlivé doskoky. Signál ohlásil posledních 10 sekund sestavy a salto s šesterným obratem trošičku také do dřepu, ale všechno velice dobré. Ryuzo Sejima se určitě s touhle sestavou pochlapil, jak se patří. Eleftherios Kosmidis začíná svá prostná hned po medailistce z přeskoku z mistrovství světa, sám také medailista. No, zatím mu to v rozcvičení šlo lépe než při samotné soutěžní sestavě. Tak uvidíme, jestli zabere. Salto s paterným obratem a salto vpřed s dvojitým. Salto s trojným obratem do kotoulu. A dvojité salto s dvojitým obratem. Tak ten závěr ten byl velmi obtížný. Málo kdo asi půjde tak vysoko s obtížností. Uvidíme, co rozhodne finále na přeskoku. Zda čistota nebo obtížnost. Arthur Zanetti a jeho prostná. Specialista na kruhy, na ty se těšíme, ale podívejte se. Twist dvojité salto. Salto vpřed s dvojitým obratem toporně a pak skrčmo. A tady se prodává ta jeho kruhařská síla. Dvojité salto s krčmo vpřed. Tomasovo salto. Zajímavé jsou ty váhavé rozběhy. Twist dvojité salto s krčmo. Brazilci umějí prostná, to se o nich ví už od dob žen a Diega Hippolyta. A Javier Zanetti tento prokázal rovněž. V průběžném pořadí Kosmidis nestačí na Sejimu, tady to vidíte, přece jenom těch chybiček tam bylo příliš mnoho. A je tedy zatím první Sejima, druhý Kosmidis.
Konečné pořadí na prostných. Ryuzo Sejima z Japonska získává první místo před Arturem Zanettim a Řekem Eleftheriosem Kosmidisem. Na čtvrtém místě nakonec někdejší Rus, nyní Bělorus Andrej Lichovický. Češi tady chyběli, nejlepší z nich Martin Konečný v kvalifikaci 11. Chybělo mu k postupu nějakých 35 bodů.